Dobrý den, Dobrý den. zdravíme vás Almíra. Máme pro vás taktiku, jak zvládnout tento složitý podzim. Spousta porostů je zamokřených, spousta porostů je nevyrovnaných. Máme pro vás pár tipů, jak to vyřešit. Potřebujeme probudit kytku, potřebujeme, aby se podpořila tvorba kořenů a prodloužila vegetace. Aby i ty slabé rostliny měly v příštím roce šanci vykvést a dát výnos. Nabízíme vám řešení v podobě přípravku Albero Altron Plus v dávce 0,3 litru na hektar, kterou můžete aplikovat společně s morforegulátory, případně insekticidy, a pokud nemáte, tak i graminicidy. Jako nejšetrnější varianta morforegulace k těm slabým rostlinám se jeví Almiro Tebuconazol v dávce do 0,4 litru na hektar. Pokud nemáte vyřešení ještě graminicid, anebo potřebujete něco na opravu, nabízíme vám Almiro Quizalofop. A k lepšímu využití fosforu a dusíku porostů můžete použít i SN Prosulfan jako sírné hnojivo k rostlinám. Děkujeme za pozornost a těšíme se na shledanou. Na shledanou.